Vítáme všechny příznivce opravdového bajkování při sledování záznamu Specialized Extreme Bike Most 2016. Záznamem nás provedou Tomáš Trůnčka, Jaroslav Hrubý a Pavel Fekete. Jardo, kolik závodníků se postavilo na start 15. ročníku? V letošním roce se přihlásilo kolem 900 účastníků na všech tratích a kategoriích. Tomáši, doznala trať nějakých významnějších změn oproti letům předešlým? Trať dá se říct, že byla skoro stejná, jediný jsme byli nuceni díky počasí trošičku upravit po startu, že se nejelo vyloženě takovou rozbahněnou cestou. Měli jsme povolení to tam poslat po tréninkové dráze, kde trénují koně, takže takým těm velkým rozbahněným loužím jsme se dokázali díky tomu vyhnout. A jediný trošku ještě změna ve vinici, ale jinak jelo se po staru. Pojďme představit favority extrému. Tak favority, určitě když se přihlásil Honza Škarnicl, tak to byl asi největší favorit. A pak tradiční tam byl Kaněra, Raufus, Bubílek, Jobánek, který už tady taky několikrát startovali. Takže jako bylo tam víc favoritů, ale vyloženě jako hlavní jeden byl asi Honza Škarnicl. Takže my už tady vidíme start. Jede se na hypodromu, kde je takový první výjezd. Pole se nám natáhne. Jak je to náročný ten začátek správně si to rozjet? Hlavně si myslím, že jsou velký rozdíly v závodnících, co se týče taktiky. Ty mladí kluci mladí dobrý to rozjedou hned na doraz, aby se jim tam nemotali ty slabší. A zas bych řekl, někdo to jede na pohodu a rozvrhne si sílu tak, aby to byl schopný objet celý. Ovlivnilo závodníky třeba nějak počasí, že třeba museli zvolit jiný obutí nebo něco takového, Tomé? No, nemyslím si, že by vyloženě jako kvůli tomu někteří přezouvali většinou. Dneska se vozí bezdušové pneumatiky, tak on tam pak je trošku problém najednou tam přezout z jemných plášků na nějaký hrubý, protože tomu je potřeba kompresor a není to tak úplně jednoduchý, ale když, tak si myslím, že na to přední kolo se dá trošku jakoby nějaký vyšší vzorek, ale jelikož pak už jsme viděli to počasí, že začíná trať vysychat, tak si nemyslím, že by vyloženě nikdo kvůli tomu tam nějak s tím spekuloval a vymýšlel něco jiného. My jsme na vinici a pole se nám začíná natahovat. Ten výjezd asi není náročný. No tak není úplně jednoduchý, bych řekl. Ono v té trávě, nevím, jak to hodně klouzalo, já tam teda nebyl, takže tady občas někde může být i to blátíčko takový oslizdý. A tohle je nový úsek, který jsme nikdy nejezdili, nebo jel se před lety. A já bych řekl, že docela je dobře, že tady tyhle kopce na začátku jsou, že se to trošku rozdělí a neuspává se nám to potom na těch technických věcech v lese. Tady my jsme se přesunuli už pod Resl, kde bude začínat taková ta techničtější pasáž, kde už jsou takový ty single tracky. Tady už může docházet k defektům. Předpokládám, že tady na té šotolině kamínek ostrý se může zapíchnout a dojde k problému. Jak to řeší třeba cyklisti, když píchnou? Tady určitě nejenom samozřejmě díky té, že jdou po té šotolině, může být kámen, ale pak se hodně stává takhle po startu, když je ten kumel závodníků, že on se snaží předjet někde zprava, vjede někam do trávy, tam jsou ostružiny nebo něco a i tady ten malinký nějaká bodlina od nějakého šípku ostružiny dokáže udělat pomalej defekt, kde ten závodník musí zastavit a musí to vyměnit.
Neřeší se to, že má nějakou bombičku, fouknou do kola a... Většinou každý závodník na ty maratony by měl mít s sebou duši a náhradní bombičku nebo pumpičku. Na cross country už jsou udělaný depa, tam se to nevozí, ale na ty maratony by měl být každý vybavený a měl by mít s sebou. Tady zrovna vidíme. Ten neměl nic s sebou. A na bufetu taky ne. Viděl jsem tam teda starýho Škarnicla, který dokonce snad měl rezervní kola, ne? Takže ono nevím ani v dnešní době, je to český pohár, myslím si, že by se neměli měnit kola podle pravidel, nebo můžou i na maratonu. Tak vím, že ze začátku se tutově nesměli, dneska nevím, jak to je. Tady už vidíme, že se nám oddělila ta skupinka na reslu, tam už to vede právě Škarnicl. Tady v tom výjezdu jsem nahoře stál a musím jako uznat, že kluci jeli teda fakt ostrý tempo a na to, že byli relativně ještě na začátku, tak se to vůbec nebáli a tempo hned od startu vlastně nasadili vysoký. I podle času na to, že se ho na mokru na bahně, tak jeli rychle. Tady je asi taková první techničtější pasáž při sjezdu, to je Pařížskáč, jestli se nepletu. Jak je to náročný? Kdo není úplně technicky vyspělej? Pařížskáč ještě je takový relativně dobrý, nebo tady pro ty první závodníky si myslím, že je to takový spíš zábavný, než že by to bylo něco vyloženě těžký, že by se někde měli problémy, ale určitě je důležitý si tam najet na nějaký čelní pozici. Tady třeba zrovna jde vidět Ondra Zelený, pak dojede nikoho, který ho tam brzdí a zbytečně tam ztrácí nějaký čas, takže tam si myslím, že vždycky ten výjezd pak je o budování nějaký pozici a najet si do toho sjezdu někde vepředu, protože když pak jede někde třetí, pátý, tak samozřejmě už se tam špatně předjíždí a brzdí ho ostatní závodníci. Tady jsme viděli Jirku Kříže, který teď v téhle době zrovna je na závodech napříč Amerikou. Myslím, že to je nějakých 4500 nebo 700 km a mají v plánu to jet za 20 dní. A to tam vychází něco málo přes 200 km na den, asi 210, 15, 20 km denně 20 dní a myslím si, že to je teda opravdu už na horském kole, který je obalený spacákem a nějakým náhradníma věcma, docela jako už hodně tvrdý a asi mu držíme palce, aby si to splnil ten sen. Teď jsme tady na výjezdu, takzvaný Krpál. Jardo, on doznal změn, proč? V loňském roce už nám díky teda asi technice závodníků a lepších kol vyjelo 70 lidí a to už se mi zdá, že to není takový, jako že by to bylo něco pak extra, tak jsme prostě Krpál trošku stížili, že vlastně Pavel Linet tam zabudoval nějaký kameny a kládu a prostě na konci toho kopce je to fakt hodně náročný. S tím, že letos to bylo umocněné tím blátíčkem, takže letos jsem byl spokojený s tím, že nám vyjeli jenom ty nejlepší a byli to dva teda lidi. Pojď. Dobrý, teď se svezeš. Tady vidíme, jak tlačí teda všichni do kopce. My tam uvidíme ještě právě i toho druhého závodníka, který to vyjel. Je to německý závodník a je fakt, že jak já už jsem to taky viděl, tak je na tom technicky hodně dobře. Ono teda musí být i fyzicky, jo, protože jako tohle jenom se tam vyškrábat asi stojí hodně sil. Je vidět, že on prostě technicky to zvládá, že si tam poskočil, tak aby se dostal do pozice, kde projede mezi těma šutrama. A aspoň je vidět, že se to dá vyjet, aby nám nevyčetli, že to nejde víc.
Tady vidíme Hanku Ježkovou. To je vítězka. Tady je výjezd dál na Hněvín, to je potom Krpálu. Tome, co tady čeká? No, tak tady čeká hlavně, si myslím, že dobrý pro diváky, že tady vidí vlastně ve výjezdu a pak ve sjezdu jednou náročnější místo, říkáme tomu Skalka pod Hněvínem, ale tady ty závodníky čeká poslední takovej už finish kopce nahoru na Hněvín a pak je čeká takovej trošičku těžší místama sjezd, kde se přesunou dál na Širák. Tady my jsme právě na Hněvíně, kde budou sjíždět už k zmiňované Skalce. Tohle je poměrně ale nová část, to se nejezdí po každý, ne? Aby i ty lidi, nebo i ty závodníci viděli ty výhledy, které tady jsou a myslím si, že fakt koukají, co tady v Mostě máme, že si, já už se teda opakuju asi, jak to děláme několik let za sebou, že hodně lidí si myslí, že tady bude jezdit po mouru a uhlí někde na šachtě a pak když vidějí tady tu krásnou krajinu, která se tady otevře, tak fakt koukají. Tady už vidíme opět průjezd prvního a druhého, třetího. To je ta zmiňovaná Skalka. Tady spíš z toho mají trošičku závodníci, myslím si, že respekt. Zase ta špička, ta určitě bez problémů, pro ně to nic není, jsou zvyklí z nějakých závodů v zahraničí, tam to bývá zvykem, že tam je občas něco těžšího. A samozřejmě tady pak, čím to startovní pole je dál a dál, tak ty závodníci nejenom, že už se na to musí technicky, ale v tuhletu chvíli třeba už i fyzicky, takže ono pak dělá vlastně jakoby závodník i chyby tím, že už není tak jako koncentrovaný a zbytečně si přibrzdí nebo něco a už pak hrozí ten pád. A tady je první takový dobrý sjezd, kde každoročně někdo upadne. V čem je tak těžký tenhle sjezd? Ačkoliv tak nevypadá, ta Skalka se mi zdá daleko horší. Není tam do toho moc vidět dolů, takže když to ten závodník nezná a přežene rychlost, řeknu, tak pak s tím má problém, protože když je to takhle oslizlý, on je tam dole dolík, který nakopává a ještě se musí zatočit, překáží tam trošku ten strom, ale když to člověk umí, tak je vidět, že se tam dá i předjíždět teda, ale to bylo docela riskantní od něj. Tady jste mě taky docela překvapil, teď kouká a podjel mlíko a ptá se kam, jo, takže... Tady určitě to je díky té rychlosti, že když je někdo poprvé, tak ta mostecká trať je hrozně těžká jet na oči, co znamená jako bez nějakého tréninku. A když někdo podcení to jakoby ty svoje nějaký technický je naučený nebo navyklý a vyjde tam příliš rychle, tak pak většinou nemá šanci už to ustát. Tady už jsme na Širák. Opět vidíme špičku. Další jeden asi takový technický sjezd, ale taky se musí umět zvládnout. Je to tam hodně vybržděný. Tady jsou takový korítka, který prostě táhnou třeba někam jinam, než ten závodník chce, tady to bylo vidět trošku. A řekl bych, že dneska i tato špička, řeknu, je na tom hodně dobře, že tam potom není vidět, že by s tím ty kluci měli nějaký větší problémy. Tady to asi taky netrefil, ale čím je to víc vzadu, ale vidíme, že i dáma to projela krásně, Hanka Ježková. Tady vidíme taky jeden úzký single track. To je spáleniště. Spáleniště z vrchu vypadá nádherně teda. Já bych řekl hlavně, že ta kamera trošku zkresluje, že pak tady to teda rovina je, jo, je to na hřbetu toho kopce a pak je takový kamenitý sjezd dolů, který měl být taky natočený, ale on mu asi ten dron tam někde, došly mu baterky, takže to tam potom chybí. No. Tak on je i krásný výhled zase tím, že se tam udělali v tom lese takový ty průseky,
tak je výhled jako na tu krajinu okolo, kde občas teda vyleze i chemička, ale je tam i ten autodrom a Matilda a to jezero, takže fakt ty výhledy jsou pěkný. Tady už vidíme, že Jan Škarnicl už jede sám. On říkal, že se oddělil zhruba tak po hodině, tady vidíme, to je táta, ne? Občerstvení. Tam pak uvidíme i u jednoho závodníka, teď to bude vidět, jak si žádá vodu a stříká na převody. Proč? Jsou tak zanešený, že špatně přehazujou? Určitě, jak to cáká, tak to vleze mezi ty pastorky a dneska mají kluci třeba 11 kolečko, takže ty mezery jsou uší a uší a ty pastorky vzáru, vlastně ta kazeta, ten počet zubů se furt zvyšuje a zvyšuje, takže ono to samozřejmě pak má tendenci se to víc nabalovat to bláto do toho a pak se to třeba musí proudem vody prostříknout, protože ono jak řadí, tak to tam víc utemuje a nefunguje to na 100%, jak by mělo. Tady nám na bufet stoupá i první žena a měla taky, jak Škarnicl, tak i tady Ježková, měli dostatečný náskok, který se asi hlídali a už mohli jet jako relativně na jistotu, aby neudělali nějakou chybu. Škarny sám říkal, že ta naše trať celkem není na to, aby nebo nepomůže moc, když pojede ve skupině, takže prostě zvolil to, že jim odjel a jezdil si sám a pak on technicky je na tom hodně dobře, že jo, a tu fyzičku má taky, to už bylo vidět třeba v Teplicích na cross country, kde přijel Sagan, který, já jsem si myslel teda, že když jsem je tam viděl na silnici, tak jsem myslel Sagan, že si Škarnicla dojede, když on po defektu tam mohl dojížděl a vypadal Škarny mnohem líp teda než Sagan, jo. Jinak tady už měl náskok Škarnicl, teď koukám, 2,5 minuty. Tady už jsme samozřejmě dál, to je taky taková techničtější pasáž, která tak ani nevypadá, ale bylo tady dost pádu. V korytu, koryto si myslím není úplně těžký, je to takovej, ale možná to blátíčko udělalo, že občas vyjeli z té stopy a ono hlavně tam byly nějaký, že jo, v týdnu velký bouřky a ty to tam upravili trošku jinak. Tady vidíme zase Škarnicla, takový technický sjezd, kde často bývá pád. Tady zase hodně záleží, když to člověk nezná, tady prostě když se to nahoře pustí trošku víc, tak ta zatáčka dole je nezvladatelná, nebo fakt na těch hladších pláštích to je problém, protože když je to takhle oslizlý, takže tam chce ze zhora jet zpomalejš, ale viděli jsme, když někdo technicky jako Škarny třeba to tam projel, sice objel ten strom z druhé strany, ale projel to úplně v pohodě. No. Tak občas se stává, že projedou i tím lesíkem, že jo, přímo, že to prostě nezvládnou. Takže tady vidíme, že podklouzne kolo a závodník jde k zemi. No, se to nezdá, ale no, tento je docela pěkný. Je to už docela daleko, takže ty lidi tam přijedou už dost popravený, tak je vidět i
těch tvářích, že už je to úplně moc nebaví tady třeba, takže je to takový už zoufalství trochu. Tady vyjíždíme z Reslu zpátky na šutelné cesty, které nás přivedou zpátky na hypodrom, kde ještě nás čeká poslední výjezd kilometrovej, docela i prudký místama, kde se to sjíždí vlastně i s těma hobíkama, takže ty lidi z toho extrému občas musí kličkat mezi hobíkama, který jsou trošku pomalejší, ale tam je to dostatečně široký, takže si myslím, že tam problém nebyl. My už jsme tady na hypodromu a budeme čekat vítěze. My jsme to řekli vlastně skoro v půlce, že vyhrál Honza Škarnicl, toho teď vidíme. Jinak Honza je teda v přípravě na olympiádu v cross country. Jsem hrozně rád, že letos mi to termínově vyšlo, že jsem mohl startovat tady v Mostě, protože právě tu trať znám z tréninku, párkrát jsem nebyl trénovat, takže jsem strašně rád, že jsem mohl konečně závodit. Loni mi to nevyšlo vlastně při mistrovství republiky ten start. A trať parádní, připravená výborně, ten déšť si myslím teda pro mě tomu trochu i pomohl, že ta trať byla opravdu zábavná, je to trochu klouzalo. A jinak super, no, mně se podařilo odjet celkem asi myslím po první hodině jízdy, se dostat do vedení, celkem malý náskok a na téhle trati nějak nemá velkou výhodu jít ve skupině, to znamená, jel jsem si sám svý tempo a v podstatě pak kontroloval náskok, takže jsem spokojený s tím výsledkem. Tady vidíme první ženu, tu byla Hana Ješková, která pochází tady někde z našeho kraje. Já moc maratony nejezdím, ale zase z těch maratonů je to takový opravdu hodně technický a docela dost fyzicky náročný, takže myslím si, že je jeden z nejtěžších závodů v Česku. Ale zase jeden z nejhezčích. Kolem 50. kilometru trošku jsem začínala mít křeče, ale už jsem věděla, že pak už těch posledních 10 kilometrů je celkem dobrý, tak už jsem věděla, že to nějak vydržím. Co říci na závěr? Povedlo se to, byly nějaké úrazy? Tak vážnější úraz jeden, nebo vypadal, že je vážnější, odvezli z toho sjezdu nad Krpálem, kde si narazil nějak nešťastně rameno a mimo jiný teda udělal úraz i tomu našemu pořadateli, teda, tak to bylo spíš zasmání, že ten tam sedí 15 let na křesle a sestřelil ho až někdo po 15 letech. To je ze záznamu Specialized Extreme Bike Maratonu Most 2015 úplně vše. Mějte se moc hezky a třeba příští rok právě na maratonu horských kol. Na viděnou.